Ahoj všichni, tady Kovy a vítám vás u dnešního skutečně speciálního videa. Spousta z vás si určitě pamatuje na tuhletu fotku z léta s Halinou Pavlovskou, hvězdou mých parodií. To se pozná dobrý víno. To výborný. Pro vás to nejlepší. Musí být drahý. Speciální šato Chrabisa. Neboli krabicový víno slití do flašky. Výborný. Tehdy jsme spolu natáčeli video a já jsem neskutečně nadšený, že vám ho po spoustě komplikací a průtahů konečně můžu pustit a vlastně vám ho dát jako takovej vánoční dárek. Takže ano, video, o které si poslední roky píšete, video s Halinou Pavlovskou, právě začíná. Tak si ho užijte. Co jste třeba naposled viděla na YouTube? Já se nedívám vůbec na YouTube. Takže já vůbec nikdy nic. Já vás vůbec neznám. To jsem rád, to je jedině dobře. No. A, takže vy jste opravdu v životě neotevřela YouTube? Ne, otevřela, já jsem tam koukala, to takhle otevřu občas, aha, když potřebuju vidět, jak... to je zajímavé, to je na několik, už jsem to dělala způsobu, jak bůvoli zachraňují malé bůvolátko, kterého napadly lvy. To je tak mě to fascinuje. A jedno je tam úžasný, že to bůvolátko napadnou lvy, teď ty bůvolové se vrátí a jdou proti těm lvům, jasně, ale mezi tím bůvolátko sklouzne do řeky, aha, tam se po něm sápe krokodýl. Takhle až. Ano, takhle. Úplně to tak dobrodružný příběh na tak krátký ploše, to mě úplně fascinuje. A je tam happy end teda nakonec? Jasně, zachrání to bůvolátko. Je takový sedřený a vorvaný, ale žije. To je důležitý. Co se stane, když Halina Pavlovská otevře prohlížeč třeba? No, já mám uklidňování, takový rituály právě noční, když se chce uklidnit, jo? Rozumím. Tak si otevřu teda seznam a tam se dívám na ty novinky. To většinou mě neuklidní vůbec, jo. To tak nejhorší je, když se tam najdu ještě. Až takhle. Ještě, no jasně, tak to mě úplně rozuří. A nečtete diskuzní fóra pod těma článkama? To je u sebe nikdy. U sebe nikdy. U sebe nikdy. Takže zásadně. Někdy z nějakého záchvěvu zlomyslnosti, aha, to čtu nějaký třeba herečky, která je mi protivná, tak tam ještě jako si to chci užít. Ještě přispějete ještě vlastním... Ne, to já nikdy nepíšu nic. Nejen v reálném životě, ale i na sociálních sítích a YouTube není výjimkou, najdeme spoustu hejtů a hejtrů. Má Halina nějaký? A jak se s nima vypořádává? Jak vy se s tímhletím vyrovnáváte, třeba s kritikou? No, špatně. Špatně? Je to pochopitelně, když mě někdo po mně napíše něco hnusného, tak zaprvé si myslím, že je to idiot, kreten, a rozhýří mi to, ale pak víte, o tom tak jako přemýšlet. Hmm. Ale když je ta kritika jako strašně primitivní, tak jasně, ne, ale stejně je to nepříjemný. Třeba když je hezký den, slunce a to najednou si to přečtete, tak ten den není tak hezký. Rozumím. Ale proto to píšou, že jo? Jasně. Aby ty lidi neměli hezký den. Takže kdyby třeba ve vašem mládí, nebo když jste byla v mém věku, existoval YouTube, zkusila byste to, myslíte? Zkusila byste jako dělat videa, vzít třeba já kameru, jsem, že jo, něco natáčet? Určitě, no. Tak já to asi, to já jsem to i takhle se někdy dělám něco jenom mobilem. Jasně, jasně. Točím, ale jako to asi bych to zkusila. Pokud je pro Halinu něco typickým, tak jsou to ty rýmovaný moudra. A jelikož jich za život řekla už asi miliardu, tak by mě zajímalo, který z nich má nejradši. Máte nějaký oblíbený, co říkáte často a ráda? Jo, tak jo? Mám asi tři oblíbený. Tak pojďme na ně. Dobře, takže nám ráda říkám, když si chtějí zvednout sebevědomí, a to vždycky říkám, to zabírá jenom krátkodobě. Tak, chceš být vysoká, chytrá, stepilá? Najdi si malého, tlustého debila. Pak mám ráda, moc se nekasej, sukně vykasej. Tak. Dobře. A pak mám takovou filozofickou vážnou, a to je taky fakt, a to je užívej života na plný pecky, dřív než ti zubatá podrazí kecky. A je to tady. Halina versus parodie. Na YouTube se vyskytují všelijaký parodie na vás. Halina! Stále stojí za plotnou. Halina! V rukách sílu překotnou. Halina! Veří kuchyně hodnotnou. Viděla jste někdy nějakou, nebo? Ne. Neviděla? Ne. Vůbec nikdy? No takhle jako, mohla bych si to pustit asi. Rozumím. Tuhle mi můj vnuk říká, ty máš tak v televizi divný hlas a to myslel nějakou právě parodii. Halina! Stále stojí za plotnou. Halina! V rukách sílu překotnou, veří kuchyně hodnotnou. Já myslím, že si bych se pak jako neoběsila třeba, že jo? No ono to zase není nic ne, jako strašného, není to, no určitě, to třeba přijde vám, že to není strašný, a mně by to třeba připadalo strašný. Jo, takhle. Napadlo mě,
Nechtěla byste kousek té parodie vidět? Ne. Nechtěla? Ne. Dobře. Takhle mi připadáte takový sympatický, jo, že jo? Tak potom, aby jsme si to já se právě trošku bojím, takže kdybyste měla dát nějakou radu, protože vy se často děláte srandu i ze svý postavy, kdybyste měla dát nějakou radu mladším, který třeba ve škole jsou často obětí šikany kvůli tomu, jak vypadají, jaká by byla? Jako takhle. Kdo nemá komplexy, nemůže být dobrý umělec. Mm-hmm. To je základ. Tak. To je strašně povzbuzující. Bez komplexu. Nemůže, protože člověk musí být plný pochyb, aby mohl tvořit v jakýkoliv oblasti. Rozumím. Takže vlastně člověk, to je to pozitivní myšlení, na každý svůj komplex se musí dívat, a to mi pomáhá. To může být výhoda. Abych byl vlastně dobrý výhoda, ty byl čumě dostatek. Takže v nějakých rádoby nevýhodách vidět něco, co může člověku pomoct. No ale tohle jako pro duši rozvoj určitě pomáhá. Jak mám ty One Woman Show, tak teď už to poznám, teď už tam vždycky se vloudí nějaký kluci. Aha. Takových řekla bych 12 až 15. Jasně. A poznám to, protože oni jsou nenápadní někde vzadu, ale pak v druhé půlce toho mýho pořadu mi dávají diváci otázky, ale píšou mi to na papírky. Rozumím. A vždycky mě tam přijde nějaký papírek a ten papírek je krásný takovým tím písmem, co se ještě dá přečíst. Rozumím. Ze školy, blízko školy, ano. A tam je napsáno, viděla jste někdy svoji parodii? Takže opravdu vám takhle mládne? Říká vám něco jméno COVID? Ne, fakt doslova takhle. Jasně, jasně. No, no, no. Nebo když jedu autem, já tam mám napsáno svoje jméno a najdu se zastavit nějaký kluci. Vy totiž máte shodou okolností doma zetě Tomáše Břímka. Velmi mnoho lidí ho zná z Facebooku, TMBK. A dělá mimochodem spoustu koláží, kde používá i vás. To taky vím. Jasně. Že jo, ale taky se na to nedívá. Taky se na to nedíváte. Takže vy vůbec jako nemáte přehled o tomhletom radši. Já si, že člověk to nemusí vidět jako úplně všechno, jako, ale rozhodně si to Tomáš dovoluje a já jsem mu to rozhodně nezakázala. Tak no. Nejvyhledávanější pojmy na internetu obecně, třeba Halina Pavlovská Instagram, Halina Pavlovská Facebook. Já mám Facebook. Máte svůj vlastní Facebook? No, mám Facebook. Ale jenom pro přátelé, anebo i pro fanoušky? Ne, já totiž, tohle to je věc, kterou jsem nikdy jako přesně nepochopila. Mm. A někdy, když jsem tak jako doma v noci, tak mám pocit, že mám závratnou úvahu. Jasně. Tak to tam napíšu a pak mi moje dcera říká, že jsem to napsala na ten druhý Facebook. Aha. A že to musím napsat na ten, který se mi dostane k webovkám. Mm-hmm. Jo, takže tam vždycky já najednou nevím, proč to píšu na ten druhý Facebook. A pak vůbec mě nebaví, kdo kde byl a co kdo sněd. Úplně mi to absolutně ukradený teda. Jasně. Teď ještě mezi tím ty ženy mýho věku, ty si vzájemně pořád píšou, jak dobře vypadají podle těch fotek. Což úplně jsem na takové alergická. Mm. A pak jsem si všimla, že většina těch lidí, když se fotí třeba jako selfiečko, jo. Tak jako nejlepší ty selfiečka jsou jako, když mají takovou akčně pootevřenou pusu, jako takový to a na to jsem úplně alergická. Můžem si zkusit jedno akční selfiečko udělat. Skvělý. To nesnáším. Když vidíte tu mladou generaci něco, co jí třeba závidíte dneska? Závidím možnosti učit se jazyk, proto bylo cestovat. Já jsem vůbec, mě zabavili bolševici cestovní pas, já jsem nemohla ani do Maďarska, že? Jelikož Halina sama učí, konkrétně scénáristiku, tak mě zajímal její pohled na dneska velmi kritizovaný český vzdělávací systém. Takhle, myslím si, že by se mělo změnit systémy školství, mm-hmm. aby vlastně to všechno se to zhodnotilo. Teď mi to přijde absurdní, že na jedné straně jsou internet, všechno funguje, a na druhé straně jdeme podle stejných metod, kterými se učili systém. Moje matka třeba, že jo? Jasně. Tak to mě přijde, že vůbec nejde jako k sobě. Kým byste chtěla být? No třeba bych chtěla být Meryl Streep. Meryl Streep? Jo. To by, a tak ježišmarja, ale zahraje všechno, abych chtěla zažít, tak zahraju všechno. Tak a třeba jste nedostala příležitost, no. Myslíte, že byste nezahrála všechno? Třeba jo, no. Třeba jakou Sofinu Volku? Takhle jsem na to nepohledla, že jestli bych zahrála. Třeba to je jenom o tom, že jste nedostala tu příležitost. Nebo třeba, kdybych byla, já nevím, na chvilku třeba Krajinová ráno, že bych se probudila, že jo? Vzala bych si šortky. Vyfotila si to selfiečko. Tak moc děkuji paní Halině Pavlovské, že přišla na kus řeči a střih. Já doufám, že vás tenhle ten můj vánoční dárek bavil. Pokud ano, budu hrozně rád, když ho podpoříte lajkem, napíšete nějaký hezký komentář, nebo budete tenhle ten rozhovor s Halinou sdílet dál, aby ho vidělo co nejvíc vašich přátel a známých. Shodou okolností, stejně jako nedávno mě i Halině vyšla knížka,
akorát jí už 30. Takže pokud vás zajímá, všechno potřebné máte v popisku videa. No a přeju krásný Vánoce, klidný svátky a do konce roku se ještě za týden u dalšího videa uvidíme. Mějte se krásně a ahoj. Oh, zaplutnou halina. Halina, halina, to je prostě porka. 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 Cože? Na drátě halina.